jsme tu opět s Justinem Bieberem. A tady cituji zdroj popcorn.cz nebo com, to je jedno. Tak, cituji. Justin Bieber, cítím se příliš malý. Flaninky mu leží u nohou, hitparáda mu pevně pod palcem. Má pěkně pod palcem. Justin Bieber 16 je opravdový velikán v showbiznisu. Ale jeho samotného trápení velký strach, že zůstane příliš malý. Cituji. Hrozně mě štve, že musím ke všem kolem zhlížet. Zase cituju. Jsem jenom 163 cm malý. Vysoký teda. Všichni kolem jsou mnohem větší. Rihanna, Miley Cyrus a dokonce ani Lady Gaga. Když jsme byli s Miley v jednom klubu, připadal jsem si vedle ní jako trpaslík. Fakt trapas. Justin doufal, že by mohl ještě virus. Juice. Ne jako juice, ale zkrátka juice. Ne žádnej juicík a tak. Takže, budu strašně šťastný za každý centimetr, který mě posune nahoru. Nechci skončit jako popový trpaslík. To je všechno.